Takže čau lidi, tady Chilly, já vás vítám u dnešního videa, tentokrát to bude zase reakce a bude to reakce na Black Adam, druhý trailer a nebudu to zdržovat a jdeme rovnou na to. My powers are not a gift, but a curse. Born out of rage. Black Adam. You believe you are not worthy. But you have two paths. You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior. The world needed a hero. Instead, it got me. Upřímně toho to moc nechápu, jako nepochopil jsem to nějak ten děj. A nepřišlo mi to moc jako ten trailer, prostě ten dřívejší trailer, na který už jsem dělal reakci, když tak je to v popisku, odkaz na to, koukněte se na to určitě. Tak ten trailer mi přišel lepší, prostě byl vtipnější, byl asi delší a víc mi to dávalo trochu smysl a tohle jsem moc nepochopil. A jako ten film mě zajímá a chtěl bych ho vidět, ale nevím, působí to mě tak jako zvláštně prostě. A někdy to CGI bylo taky trochu divný, ale to snad nevadí, ale bylo takový jako divný, jako moc to nechápu, no. To je asi jedno, prostě, ne, co bych tomu ještě řekl. Takže to by bylo asi všechno, odebírejte mě, sdílejte a lajkujte a zatím čus.